Máme knihovnu Václava Havla, která funguje, myslím si, standardně, pořádá spoustu akcí. Pak je Institut Václava Klause, který taky pracuje nějakým způsobem, vydává zprávy, knihy a podobně. A nechci to zlehčovat, ale podle mě budeme mít bungalov v Lánech Miloše Zemana a to bude tak všechno, co uslyšíme o tom, co bude dělat pan prezident současný.